Dobrý den, přátelé, mám pro vás velmi zajímavý příklad analytické geometrie a je to jako je to příklad, který se dá řešit hezkou úvahou, aspoň si to myslím, jo, ještě to nemám dopočítaný, jenom jsem se tak jako rozmyslel, ale ta úvaha jako vyžaduje trošku nějakýho vhledu a to, a nebo se to dá potom taky jako počítat otrocky pomocí nějakého vzorečku, jo, které já si nepamatuju, takže já to budu muset dělat tou úvahou, jo, nebo tím vhledem. Tak, jaký je zadání? Máme nějakou přímku P a ta je zadaná touhle s tou obecnou rovnicí a máme najít přímku Q, která je kolmá na tu přímku P a má tu vlastnost, že od počátku souřadnice, co je tady ten bod O, je vzdálená 1, jo. Takže já si to radši, pro jistotu si to nakreslím, jo, abych věděl, co vlastně dělám. Osa x, osa y, tadyhle je ten počátek, že jo. Nakreslím si tuhle tu přímku, jo, prosím vás, tak jak si ji nakreslím, tak když x je 0, tak y je minus 1 polovina, jo, takže někde tadyhle, a když y je 0, tak x je minus 3 poloviny, minus 2 třetiny, jo. Takže, co jsem to teďka udělal? Jo, blbě, že jo. Když x je 0, tak y je minus 1 polovina, takhle, jo, minus 1 polovina. A když x je, teda když y je 0, tak x je minus 2 třetiny. Takže minus 1 polovina, minus 2 třetiny, tady, jo. Takže ta přímka vypadá nějak zhruba takhle, jo. A mám na tuto udělat kolmou přímku, na tuto přímku mám udělat kolmou přímku, která je od nuly vzdálená 1, jo. Tak, jak ta přímka bude vypadat? No, bude vypadat buď to takhle, anebo takhle, že jo. A tahle ta vzdálenost má být 1. Jo? No. A teď mi napadá ještě další postup. Ježiš, no to je super, jo. Tak já použiju ještě úplně jiný postup. Takže prosím vás, my potřebujeme tuhle tu přímku. No. Určit. Jelikož víme, že je kolmá, tohle je ta přímka P a tohle je ta přímka Q, kterou hledáme. Jelikož víme, že je kolmá na tu přímku P a víme normálový vektor přímky P, že jo, to je 3, 4, takže já tady píšu normálový vektor přímky P má složky 3, 4, jo. Tak můžeme jednoduše napsat normálový vektor přímky Q, takže prohodíme složky a změníme znamínko. Čili normálový vektor přímky Q je například 4 minus 3. Jo? Čili obecná rovnice té přímky Q bude 4x minus 3y plus nějaká konstanta C rovná se 0. Že jo? A my už potřebujeme určit akorát tu konstantu C. To znamená, my máme sklon té přímky. To nám dává ten normálový vektor. A teď s tím Cčkem pomocí toho Cčka s tou přímkou můžeme hejbat, že jo? A potřebujeme to udělat tak, aby se nám ta přímka usadila v tomhletom bodě. Nebo v tomhletom bodě, aby prostě procházela nějak, aby procházela tak, že vzdálenost její od počátku souřadnic bude 1. Jo? Tak, teď je několik způsobů, jak to udělat. Jo, právě. Hejte, máte takovouhle přímku, a jenom už potřebujeme určit to Cčko. Takže jedna z možností je vzít vzoreček, který počítá vzdálenost bodu od přímky, vzdálenost kterého bodu? No bodu 0, 0, dosadit do toho vzorečku ten bod a tu přímku, že jo, a vyjde vám nějaká rovnice v závislosti na parametru C, jo, a tu vzdálenost byste posadili rovnou 1, jo. A já si ten vzoreček nepamatuju, takže to takhle dělat nemůžu, jo. Na druhou stranu, co můžu udělat, protože tady je krásná jedna věc, že jo, a to je to, že vlastně pro tuhletu, takhle,
co já můžu udělat, je to, že si vezmu tenhle ten vektor, spočítám si tenhle ten vektor a vlastně přičtu ho k bodu 0, jo? A co to je za vektor, tenhle ten? No to je vektor délky 1 a má směr stejný, jako je normálový vektor téhle tý přímky, jo? Čili pokud já budu schopnej to zařídit tak, aby normálový vektor té přímky Q, aby měl velikost 1, jo? To znamená, budu ho muset vydělit nějakým číslem, no jeho velikostí současnou, tak zařídím, že to bude mít velikost, že ten vektor, který dostanu, bude mít velikost 1 a pak ho akorát přičtu k nule, no to znamená, že vlastně výsledný souřadnice tohohle bodu budou vlastně složky toho vektoru, jo? Tak. Takže jaká je velikost toho, tady měly by šipky, že jo? Velikost normálového vektoru přímky Q je odmocnina ze 16 plus 9 na druhou, 3 na druhou je 9, jo? Takže to je odmocnina ze 25, čili to je 5, jo? Čili, když já teďkonc udělám to, že vydělím tehle ten vektor 5, jo? Tak dostanu vektor, který je s ním rovnoběžný, ale má velikost 1, jo? To znamená, já si ho nazvu třeba nějaký, já nevím, to je jedno, vektor V, a ten bude mít složky 4 děleno 5, 4 pětiny a minus 3 pětiny. Schválně spočítejte si velikost tohohle vektoru, jo? Tohle na druhou plus tohle na druhou, z toho odmocnina, mělo by to být 1, jo? 16 25 plus 9 25, 25 25, z toho odmocnina je 1. Velikost tohoto vektoru je 1 a má přesně směr tenhle ten, jo? Tenhle, který potřebujeme. To znamená, že když ho přičtu k bodu 0, tak dostanu bod 4 pětiny minus 3 pětiny, že jo? 0, 0 plus tenhle vektor. Takže tento bod, já nevím, já ho nazvu třeba P, velké P, bod velké P, má souřadnice 4 pětiny minus 3 pětiny, jo? A já potřebuju to zařídit tak, aby tato přímka procházela tímto bodem, jo? A to už udělám jednoduše, a to tak, že dosadím souřadnice toho bodu do té rovnice a ono mi vyjde Cčko, tak aby ten bod vyhovoval té rovnici té přímky, jo? Té přímky, tak. Čili 4 pětiny krát 4, jo? Dosazuju ten... Helejte, máte to tak, je to tak vždycky, jo? Vždycky, když máte danou nějakou přímku, už máte její sklon, to znamená třeba máte normálový vektor, nebo máte směrový vektor, nebo to je jedno, a máte nějaký volný parametr, který vám s tou přímkou takhle jako hejbe, jo? Nebo díky kterému můžete s tou přímkou hejbat. Tak pokud znáte bod, kterým ta přímka má procházet, tak ho tam prostě dosadíte a ono se vám to Cčko nastaví tak, aby ten bod splňoval tu rovnici a tudíž, aby ten bod, nebo aby ta přímka procházela tím bodem, jo? A toho právě využijeme. Takže řeším 4x krát 4, takže 4 krát 4 pětiny, to je 16 pětin, minus 9, jo, minus, počkat, tak. Minus 3 krát 3 pětiny, to je plus 9 pětin plus C je 0. To znamená, to je 25 pětin, takže C je 25 pětin, takže to je 5, ne, tohle. 16 a 9 je 25 pětin, 25 pětin je 5, čili Cčko je minus 5, jo? Takže Cčko nám vyšlo minus 5, takže ta rovnice, kterou my hledáme, té přímky Q, bude 4x minus 3y minus 5 rovná se 0, jo? A jsme hotoví. Tohle je rovnice, která která je kolmá na přímku tuhletu a je vzdálená od bodu 0, je od bodu 0 vzdálená jako o 1, jo? Vzdálenost od počátku souřadnice je 1. Tak, a
ještě existuje druhá přímka, a to je tadle, jo? A tu byste získali tak, že byste si vzali opačný vektor, to znamená se složkama minus 4 pětiny, plus 3 pětiny, jo? To znamená, to by byl tenhle ten vektor směřující nahoru, a měli byste vlastně nějaký bod Q, který by měl teda minus 4 pětiny, plus 3 pětiny, jo? A dosazovali byste do této rovnice tenhle ten bod Q, jo? Ten kvé, to kvéčko by bylo tadyhle. Takže takovýmhle způsobem je to řešitelný, jo? No a samozřejmě nebo pomocí nějakého vzorečku, jo? Který třeba najdete na Google nebo na Wikipedii, prostě vygooglíte, že píšete vzdálenost bodu od přímky, jo? Tak vám vypadne nějaký vzoreček, jo? Který já si nepamatuju, tak to musím dělat takovýma úvahama. Dobrá, ale mně se tyhle ty úvahy líbějí, jo? Protože vzoreček spadl z nebe, zatímco tady je prostě nějaká hezká úvaha, jo? Tahle přímka je kolmá na tuhle, tudíž normálový vektor té kolmé přímky je kolmý na normálový vektor té původní přímky. A když tenhle vektor, teď to je zase ještě tady byla vlastně jedna úvaha, že jo? A to je to, že ta přímka, vzdálenost bodu od přímky, je vlastně nejkratší vzdálenost. A to je ta vzdálenost, když spustíte z toho bodu kolmici na tu přímku, jo? Takže vy vlastně hledáte kolmou úsečku, jo? A proč by ta úsečka teda nemohla být jako určena tímto vektorem? A ten vektor je teda kolmej na tu přímku, tudíž je rovnoběžnej s tím normálovým vektorem, akorát, že má mít velikost 1. Tak si musíte vzít tenhle ten vektor a zařídit to, ten normálovej, té přímky Q, a zařídit to, aby jeho velikost byla 1. A když chcete, tomu se říká takzvaný normování vektoru, jo? To znamená, když mám libovolný vektor a chci, aby měl velikost 1, tak ho vydělím tou jeho současnou velikostí. Takže když byste měli vektor třeba, já nevím, 5, 7, jo? A chtěli jste ho nanormovat, to znamená udělat to tak, aby měl velikost 1, tak si spočítáte velikost. Velikost tohohle vektoru je 5 na druhou plus 7 na druhou, takže 25 plus 49 je... 25 plus 49, no to je hodně, to je 74. Takže velikost tohohle vektoru je odmocněna ze 74, jo? Takže kdybyste z toho vektoru chtěli udělat takzvaný normovaný vektor, neboli myšleno, že má velikost 1, tak musíte ty jeho složky vydělit odmocněnou ze 74, jo? Takže byste měli 5 lomeno odmocněna ze 74, a druhá složka by byla 7 lomeno odmocněna ze 74. A tento vektor má stejný směr jako tohle, ale má velikost 1. Jo, to je jako velmi, velmi užitečná věc. Prostě to bude mě. Good. Přátelé, díky za pozornost, mějte se krásně, pište básně a uvidíme se někdy příště. Čau.